Vysíláme živě, tak jo, je to tady. Je to tady. Dobrý večer. Já jsem Filip Březina, všechny zdravím. Ahoj, ahoj. Já vás tady vítám u... u desátého čtení z knihy Pachetnice na vinětách autora Jiřího Hájíčka. Ona ta knížka, na to tady zopakuju, ona ta knížka měla vyjít příští měsíc, ale bohužel kvůli stávající situaci to není možné, takže vydání knihy bylo odloženo na neurčito. Takže kdo ví, jak to všechno vlastně celé bude. Ale nakladatelství Host společně s autorem Jiřím Hájíčkem právě poskytli československému Vogue tuto knihu aspoň na čtení a já jsem dostal na starost desáté čtení a moje kapitola se jmenuje Červen 2018. Já už to nebudu zdržovat a začnu. Čau. Tak já jdu začít. Červen 2018. Katka stála dole pod oknem a křičela na celou ulici. Měla sportovní tričko, šortky a boty na běhání. Tak pojď! Poběžíme tu naši trasu. Marie se vykláněla z okna bytu a nesouhlasně vrtěla hlavou. Musíš zase začít. Dost už bylo toho zavírání se doma. Prosím tě, nehulákej tady takhle. Budu! Minule si mě to nechala stát jako trubku a nakonec jsem běžela sama. A předtím taky. Jsem unavená z práce. Nech si ty trapný výmluvy. Obleč se a poběž. Nechce se mi. Budu tady stát a křičet, dokud neseběhneš dolů. Zbláznila se Katko. Pojď dolů, Marie! Nejdu! Nehnu se odsud, dokud nebudeš v teniskách a kýlku. Máš přece tu krásnou soupravu na běhání, co si loni koupila. Pro pána, už tady neřvi, já jdu. Katka stála před vchodem opřená o lavičku. Marie si ještě utahovala tkaničky na botách. Už jsem myslela, že tě ven nedostanu. Proč jsi mi nezavolala? Jsi zase nedostupná. Už jsem si telefon zapnula. To seš fakt hodná. Nemůžeš se pořád zavírat doma, Marie. Nezavírám se doma. A tyhle tvoje pokusy o digitální sebevraždu. Nepřeháněj. Demonstrativní digitální sebevražda. Ten tvůj vypnutý mobil. Stejně to nikdy nevydržím díl jak 2 dny. Rozběhli se. Marie si stáhla vlasy gumičkou do culíku. Poskakoval je vzadu na bílém tričku. Měla dlouhou pauzu, tak to radši zkrátíme. Mluvila Katka a k Marii mezi výdechy a nádechy. A proč už nechceš běhat? K čemu to je? Nemá to cenu. Nech toho, Marie. Myslela jsem, že už ses z toho dostala. Ty zatím vedeš takovýhle řeči. Žiju celkem v pohodě. Normálně. Nežiješ normálně a nejsi v pohodě. Doběhli do parku. Vydýchávali se na trávě mezi stromy. Jak ses rozhodla s tou školou? Zůstaneš, ne? Ještě nevím. Nedělej hlouposti. To mi říkáte všichni. Nedělej hlouposti. No tak dobře, tak dělej hlouposti. Hlavně něco dělej. Nakonec zvládli celou obvyklou trasu, kterou spolu běhávali v předešlém roce. V zahradní restaurace si dali pivo. Chlapi po tobě koukaj. Naklonila se Katka přes stolek. Tak se vzchop. Nestojím o ně. Marie... Tak co chceš dělat? V červenci spolu vyrazíme k moři, co říkáš? Na pláž si vezmeš kopec knih a večer budeme chodit do společnosti. Nemůžu nikam jet. Táta bude muset na operaci srdce. Máma je na tom taky špatně. Nenechám v tom ségru samotnou, Katko. Máš před sebou přece 2 měsíce volna. Marie neodpověděla. Lenka dala vědět na poslední chvíli. Marie se hned po návratu z práce pustila do vaření slavnostní večeře. Lazaně zapečené s masem a bešamelem, Lenčino oblíbené jídlo. Zároveň dala péct třenou bábovku. Najednou dcera stála ve dveřích, plná energie a historek z cesty i z Vídně. V tom je po Lubošovi, uvědomila si znovu Marie. Objala ji a najednou jí bylo, jako by se posledního půl nebo 3/4 roku trápení smazalo.
Kde máš tašky, kufr? Už jsem byla doma. Petr mě odvezl z nádraží. Dala jsem si sprchu, nechala kufry nevybalený a jsem tu. Slovo doma vyslovila Lenka se samozřejmostí a bez zaváhání, i když před odjezdem do Vídně bydlela se svým klukem jen pár měsíců. Marie to zaznamenala a zvykala si na ten pocit. Mít svou dceru v bytě už jenom na návštěvě. Nestihla jsem ti ani upéct dort k těm složeným zkouškám. To neřeješ, mami. Zítra večer bude velká party. A kde? U nás doma. Petr se to dozvěděl taky před chvílí, rozesmála se Lenka. Proč všechno tak narychlo? To jsem vymyslela já, mami. Velká oslava zkoušek v Praze. Než se ostatní rozjedou do svých zemí, vezmou to z Vídně přes Prahu a budeme slavit. Poznáš lidi z Německa, Švýcarska, Maďarska, Belgie. Já? Samozřejmě, jsi zvaná. To ne, ale jo, mami. Ty tam budeš největší hvězda. Co to povídáš? No jasně. Nikdo z mých spolužáků nemá mámu docentkou na filozofické fakultě. Všichni se na tebe moc těší. Pro boha. Ukazovala jsem jim tvoje fotky. Nikdo nechtěl věřit, že ta kočka je moje máma. Mysleli si, že starší sestra. Seděli u stolu a Marii to obrácení rolí docela pobavilo. Dcera domlouvala matce, aby se nestranila společenského života, aby něco udělala s tím usedlým profesorským šatníkem, aby začala poslouchat jinou hudbu a až půjde ke kadeřnici, aby zkusila odvážnější střih i barvu. Po večeři se šli projít. K Loretě a na vyhlídku na Hradčanech. Marie chvíle mi držela Lenku kolem ramen, chvíle mi se předbíhala, aby se mohla dívat na tu mladou ženu v tweedovém sáčku, která kráčí proti ní s vlasy rozevlátými a šťastná. Něco na ní přece jen změnili, ty dva semestry v cizině. Zavolej babičce a dědovi, že máš zkoušky a že se zvrátila. Posadili se na chvíli u kapucínského kláštera. Můžeme si dát pivo u Černého vola, navrhla Marie. Mám spíš chuť na zmrzku, mami. Marie se dlouho rozmýšlela, ale pak o tom začala. Tátu si na ten zítřejší večírek pozvala? Ne. Tak se mu aspoň ozveš, ne? Že jsi v Praze. Nemám to v plánu, mami. Došli k vyhlídkové terase na Hradčanském náměstí a nakonec se zastavili ještě na zmrzlinový pohár. Předražený a v malém lokále plném turistů. Můžu ti říct jednu takovou vzpomínku? Jasně, mami. Z doby, kdy ses narodila. Kolem zněla italština a němčina a francouzština. Seděli naproti sobě u malého kulatého stolku. Asi jsem ti to nikdy neříkala. Porod trval 12 hodin a já jsem byla úplně vyčerpaná a neměla jsem... Mami? Neměla jsem už vůbec sílu a když ses konečně narodila, chtěla jsem spát. Jenom spát. Jediný, co jsem si přála, bylo zavřít oči a necítit už žádnou bolest. Táta tam byl celou dobu se mnou, s náma a já jsem... Mami, nebudeš brečet, že ne? Já jsem neměla ani sílu tě přivinout k sobě a táta mi tě přidržoval tady na hrudi. Ale já jsem odmítala otevřít oči a vzít si tě. A pak na mě táta dokonce zvýšil hlas. Marie, tohle je naše holčička. A já jsem se najednou probrala a konečně jsem tě cítila na sobě a držela jsem tě a vnímala. Turisté od okolních stolů se otáčeli. Lenka držela matku za ruku a podala jí kapesník. Na stolku kýčovité papírové prostírání s potiskem, číšník poletující s kasírkou mezi natěsnanými stolky. Bylo to jen pár okamžiků. Marie se nadechla a obě se na sebe usmívaly a pak se chopily lžiček a dojedly své zmrzlinové poháry. Cestou zpátky přes Pražský hrad dolů ke stanici metra dlouho mlčeli. Pak se Lenka zeptala, jaký je to mít dítě? Jak to myslíš? No, když je úplně malinký, narozený. Už je to tak dávno. Ale vzpomínám si, že těch prvních pár týdnů jsem si na všechno připadala hrozně sama. Jasně, byl kolem táta, ale je to takový hrozně intenzivní. A pamatuju se, že ty první týdny, než ses naučila smát,
mít nějaký výraz, tak si na mě jenom koukala. A já jsem nevěděla, co ten pohled znamená. Snažila jsem se dělat všechno nejlíp, jak jsem uměla. Starat se o tebe, být s tebou každou vteřinu. Ale říkala jsem si, ona mě asi nemá ráda. Nic nedělá, jen brečí nebo mě pozoruje. Jen se na mě koukají ty její oči bez výrazu. Neměla jsi ještě mimiku, tak to u miminek bývá, ale já měla pocit, že mě to malé stvoření nemá rádo. Jak dlouho to trvalo? Bylo to v 6 nedělí a byly to spíš jen takový chvilkový pocity, kterých samozřejmě brzy přešly. Marie stála ještě dlouho s Lenkou před vchodem do metra. Pak se vydala sama pěšky do Davids. Večerním tichem se rozezněl telefon. Táta vysadil varfarin na ředění krve. Jen tak, sám od sebe. Máma bere polovinu léku, co má brát, protože si rozšlápla brejle a nevidí na to. A jí to jedno. Já se tady z toho zblázním. A co mám dělat, Verčo? Mám okamžitě sednout do auta a přijet, nebo co? Je ti to taky jedno? Sakra, není mi to jedno. Ale teď je 9 večer, sedím doma v pyžamu na pohovce. A navíc další parádní zpráva. Rozbilo se nám auto. Láďa říká, že je to oprava za 30 tisíc. Dopří do nic, teď od nás jezdím na kole. Dobře, je to jen 5 kilometrů, ale když bude potřeba odvést tátu nebo mámu do Krumlova do špitálu, budu asi běhat po sousedech. Zavoláš sanitku. Fajn. Díky za radu. Počkej, Verčo. Zkouším už jen poslední 3 dny a pak přijedu. Na chvíli se zdálo, že to Marijinu sestru uspokojilo. Pak se v telefonu opět ozval její rozčílený hlas. Jo a prosím tě, do čeho jsi to uvrtal tátu? O čem to mluvíš? Vypadá to, že se pomát. Chtěl Poláďovi, ať mu nařeže prkna z těch klád, co zbyly z krovu. A během týdne je všechny pomaloval. Prej si ho naváděla. Čím je pomaloval? Nedělej, že o ničem nevíš. Prej si mu radila, ať míchá tempery s vajíčkama. Máma teď nadává, že nemá v kuchyni jediný vejce. Pro pána. A co maluje? Já nevím. Pomaloval už asi 7 prken a vystavuje to na dvoře. Radši teď zavírám vrata, aby to neviděli sousedi. Náš táta umí malovat? No vlastně docela jo. Umí namalovat koně. Maluje koně? Koně a krávy a prasata, jak hrajou na hřišti fotbal. Říkám ti, že se asi zbláznil. Znovu obrácení rolí. Tentokrát děti v domě svých rodičů. Po 10. hodině večerní seděli kolem kuchyňského stolu. Úplně pod mě. Veronika s manželem a Marie. Radili se, co dál, když ztroskotal nejnovější pokus přemluvit rodiče, aby se přestěhovali z venkovského stavení do panelákového bytu 2+1 na sídlišti Plešivec v Českém Krumlově. Mluvili tiše a nálada byla skleslá. Za oknem se rozpršelo. Kdyby se tam přestěhovali aspoň na zimu, řekl Láďa, měl by tam pohodlí, ústřední topení, žádný odhazování sněhu, na úklid společných prostor je tam najatá firma. Nikdo s nima nehne, řekla Marie s pohledem upřeným do stolu. To je marný. Tok vzteku. Kvůli nim to nepronajímáme. Taky obě naše holky už tam chtěli, ale říkáme jim s Verčou, ne, zatím ne, to je pro babičku s dědou, až opravdu nebudou moct. Hele, zaslechla jsem nějaký šramot, zpozornila Veronika. Neposlouchaj za dveřma. A pauza, úprava telefonu. Neposlouchaj za dveřma? Marie se té představě zasmála a na chvíli se sestrou zavzpomínali, jak se oni dvě kdysi tajně plížili chodbou ke dveřím, aby slyšeli, o čem si rodiče povídají. Většinou, když měli nějaký malér, jejich vzpomínání mrzutě přerušil Láďa. Znamená to teda, že musíme teď přes léto nadělat dřevo na zimu. Dřevník je prázdnej. Namasírujte si svaly, děvčata. S vaším autem to vypadá jak? Zeptala se Marie. Už nemá cenu to opravovat. Chtělo by to nějakou aspoň trochu slušnou ojetinu, ale na to teď prachy nemáme. A jaký máš ty vlastně na léto plány? Skočila manželovi do řeči Veronika a dívala se na Marii.
Nemám žádný plány. Neletíš na Malorku? Nebo Seychely? Na Seychelách jsem v životě nebyla. Na Malorce jsme s Lubošem jednou byli, ale musíte se zase hádat. Vpadl do toho Láďa. Nebudu to poslouchat. Vstal od stolu a vyhlédl z okna. Na skle čerstvé stříkance deště. Naše plány jsou celkem jasný, utrousila Veronika. Táta jde už brzy na předoperační vyšetření se srdcem. Minule mu to nedopadlo, takže počítám, že potom jeho extempore s tesařskou sekirou to dopadne zase blbě. Ale jít tam musí. Doktor na operaci trvá. A máma má teď než cukrovku horší ty ledviny, doplnila Marie. Jasně, s mámou musíme do špitálu taky. Budou ji připravovat na tu dialýzu. Veronika také vstala ze židle. Docela se rozpršelo. Vezmu vás domů autem, nabídla Marie. To nejde. Máme tady kola, zavrhla to hned Veronika. Kola dáme do auta. Odvezu vás. Dvě kola nenaložíš, zvýšila hlas Veronika. Tam naloží 5 kol, vpadl do toho Láďa. To auto je velký jak kráva. Přeběhli v dešti dvůr. Láďa naskládal kola do Marie na auta a sedl si dopředu na místo vedle řidiče. Veronika se opřela do sedačky vzadu. Když Marie zvedla oči ke zpětnému zrcátku, uviděla její unavenou tvář. Zastavili v sousední vesnici před nevzhlednou nízkou bytovkou. Počkejte, zastavila Marie sestru i švagra, kteří se chystali vystoupit. Něco mě napadlo. Sestra zezadu něco zabručela. Nechám vám tu tohle auto, než si to nějak vyřešíte. Oba k ní překvapeně vzhlédli. Vážně? Zeptal se Láďa. Máte pravdu, naši jsou ve stavu, kdy musíme být připraveni okamžitě je odvést do nemocnice. Fakt to chceš udělat? Jo. Nechám auto u našich a zítra odjedu domů autobusem. Spojení z Prahy do Krumlova mám dobrý, můžu jezdit, jak často bude potřeba. A po Praze stejně jezdím tramvají. Tak aspoň pár týdnů u vašich zůstaň, jestli vážně nemáš na léto jiný plán. Jednou, dvakrát tam možná přespím, Láďo, ale v tom podkrovním pokoji je přes léto 40 stupňů, nedá se tam spát. Tak víš co, ozvala se zezadu Veronika, která zatím mlčela. Přespávej v našem krumlovském bytě, když tam naši nechtějí. Můžeš tam vegetit klidně celý prázdniny. Tak tohle to byla kapitola červen 2018 z knihy Plachetnice na vinětách Jiřího Hájíčka. A zítra touhle dobou, ahoj Lis, zítra touhle dobou 21.00 se můžete těšit na dalšího předčítajícího a tím je Erika Stárková. Tak čus a buďte zdraví.